Pomocí vašeho chytrého telefonu nebo počítače vás snadno přeneseme do nemovitosti. Stačí využít naši virtuální prohlídku, kterou naleznete na našich webových stránkách u každé nemovitosti, vždy dole pod popisem. Jediným kliknutím se ocitnete přímo v nemovitosti. A dalším kliknutím si můžete pohled zvětšit na celou obrazovku nebo displej. Nemovitosti si můžete prohlížet z různých úhlů, jako domeček pro panenky nebo pouze jako půdorys. Součástí prohlídky je také praktický metr, který vám zobrazí rozměry jednotlivých místností v půdorysu a zároveň je ukáže i přímo ve virtuální prohlídce. Pokud například potřebujete zjistit výšku kuchyňské linky, není to problém. Metr vám umožní změřit přesně to, co potřebujete vědět. Navíc, virtuální prohlídka dokáže jedním kliknutím odstranit veškeré rušivé prvky, takže si můžete lépe představit velikost místnosti a celkový vzhled prostoru.